auto, atelka kiska v autě, Aumo Dia, ABV Dia, ale to je zvuk. Hlavní město Praha jako záštět a s jiným filmovým festivalem, který doufám, že i příští rok se pojedeme podívat. Jím to děkuji moc sponzorů a jestli ještě něco bude potřeba, nebo pozvat někoho na jiných, aby nám pomíral, tak já bych toho se pozval teď, ale myslím, že to bude vidět Andrejka, která zrovna si skáče na modrou pyramidu. Kdo zkusíš, ano? Kdo zkusíš? A mezi tím, než Andrejka začne svátat, můžeme pozvat přítomné děti, ať přijdou sem za náma na pódiu a přijdou si vyzkoušet jízdu na vozíčku. Budeme hrozně moc rádi a nemála věc, no proto, abyste si to měli vyzkoušet, je ta, že tady máme krásný ceny, dobrý ceny. A máme tady pro vás, když vás tady nejde, tak ty můžu říct ceny, když jsme tady dvě. A my se všichni můžeme koupit na jejiště a vyzkoušet si, jak je to jezdí na vůzku. Vidíte, máme tady našeho asistenta. Asistenta Láška. Dnes, já jsem chtěl říct simulanta. Pak simulanta, aby to řekl bylo nesmysl. Každopádně budeme rozdávat ještě odpoledne, právě na báze. Ano, to mi říkají, jak to bude probíhat na báze, tedy před rozletou budeme mít možnost taky zapojit aparatu, taky pár věcí, pro vás a No samozřejmě, počítáme s nimi na báze, uděláme akci daleko. A já nepřeruším, Andrejka už se nám oblíká do sekundu. Což jsme zvědaví, jak dá vůku vlastně neprotézák bez toho. No. Začneme ve 3 hodiny. Ve 3 hodiny doprovodným programem a nějakou drobnou soutěží. A jakmile se sejdeme a nastane ten správný čas, tak odstartujeme jízdu? Ano, přesně, protože jsme dál. My si samozřejmě taky tuto akci vyzkoušet, ale my bychom na něm zkusili právě to, co jsme tady jak to podívejte se. Tam je tak prima, 10 lidí okolo mě skáčou. Je to paráda, ale musí na zále. Ale to bude něco pro tebe mám. Já porovnám, já porovnám ty. Ahoj. Vyšáči krásné, pro tebe, pan.